Tak jo. Takže já vás vítám u dalšího videa. Vezmu si sluchátka, počkejte. Budeme dneska zkoušet teda, oh shit, to je docela dost nahlas. Budeme zkoušet si zahrát novýho Ryze. Tak jestli z toho teda už někdo hrál, tak určitě víte, že je to poměrně dost jináčí než před jeho částečným reworkem. Vlastně vizuální updatem všech jeho spellů a úplnou změnou jeho spellů. No, takže uvidíme, jak to půjde. Samozřejmě ještě vás tady poblbuju různě předtím, než vůbec začne teda vybírání čempů, ale here we go. Tak, nejspíš ho budou hrát všichni, jo, takže se na to musíme připravit. Tak, beru s teleportem oh god damn you. Takže, opravdu nevím, co vzít, jestli nemám vzít Dariuse, anebo vezmu Cannona. Když on je na midu, oh, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. Vypípal toho debila nejradši. Vypadá to, že máme v týmu zase hodně zajímavý členy. Tak, chtěl jsem zahrát Renektora. Uvidím, jestli si vezmu toho Olafa nebo Renektora, protože jsou oba dva dobrý. A možná vezmu Voliho. Tak. Ach jo. Hele. No dobrý, aspoň že ten boss Gorerik je fajn člověk, protože kdyby tyjo ještě to nechal tu jungle, tak jsme asi v hajzlu. Že by byli dva jungleři. Z toho ten Shadow Master, jo. Jak se ne, ten Master Shadow, tyjo. Wow. Je ještě naprostý koko, takže vážně really funny. Tak, Urgot na medu nejspíš, si on top, uvidíme, co se dá dělat. Kha'Zix CZ, jo, je jasně. Lord Garen, je jasně, takže to je primate. No, každopádně, vůbec nevím, co budu mít na té topce, jestli budu mít duo topku, tak to bude fakt sranda, jo. To by bylo fakt na hovno. Ten vole buď to prostě půjde, aha, zatím 3 s Ignitem, jasně, jo. No, Voly s Caitlyinou jdou na bot. Budou to tam mít ty naši těžky, protože mají 2 Ignity, z toho Voly je fakt silný champ. Takže to dá aspoň trošku umít, no. Jako u všech prostě, to já říkám to skoro v každém videu. Takže, náš tým celkově, nevím, co si o něm myslet, nemáme žádný mega combo, nemáme ani nějaký menší combo, jsme slabý jednotlivě, teda silný jednotlivě, i když fightíme v teamfightu. Záleží to hodně na té Kataríně, jak to umí, protože jestli to neumí, tak může být problém. Protože někdo Katarínu hraje ve stylu, že se moc bojí a skoro tam nikdy neskočí do toho fightu. A někdo ji hraje tak, že tam skáče prostě za tu Katarínu první a potom ještě nadává všem těm ostatním, jakože mu nepomohli. Jsou to prostě dva typy, no.
Tak uvidíme. No, ten pátý od nich se ještě nenačetl. Bude to nejspíš jungler. Doufám, že to bude jungler a ne nějaký trollpick na duo topku třeba. Ale ta Katarína uvidíme, no. Ten Udyr nejspíš nebude chodit vůbec gangy, protože se nějak nedohodli vůbec na té mitce. Takže to by mohl být problém trošku. Ale jinak si myslím, že by to nemuselo být špatný. To není zase tak špatný. Jenom záleží prostě, jak to zahrajeme všichni, no. Počkejte chvíli, já si vezmu telefon. Ježiš, to je nahlas. Kriste, pane. Tak. Nevím, co se vám občas stává, že hrajete a najednou, úplně jako, prostě úplně hned, ne hned, úplně najednou si uvědomíte, že máte myš tak metr od těla. Mně se to strašně často stává. Třeba když jako nedávám pozor, nebo když hraju normálně, ne třeba jenom fightím s někým, tak prostě mám myš třeba půl metru nebo víc, metr třeba od počítače. Úplně nataženou ruku od počítače. To je zajímavý. To vždycky jako si říkám, what the fuck. Oh man. I love my skin. Renektora, tady jsem vám popravdě hodně dlouho nehrál. Wow. Dobrý, už nový potřebovali, do prčic. To je škoda. Já potřebuji třetí level, protože já potom různě přeskakuju mezi minionama a jim vždycky skočím jednou. Tak dělej, pojď. Nesáším si ho na kvůli tomu jeho vyhazovacímu kvéčku, to je fakt naprosto nechutný spell. Wow, Sione, jsi fakt frajer. Uvažuji o tom, že tam až se mi načte teda. Až se mi teda načte. Dobrý. A po flashi, až budeme mít další znovu.
Dobrý, už kupuje armory. Do prdele, já to už. Ne! Co to si děláš, prdel? A já jsem ještě... bože. Jsem tam vůbec neměl, já jsem vůl. To mě docela štve, protože já jsem ho mohl sundat. Ten vůl ho nesundá, vypadni ho tam tu. Vypadni. Pryč běž. Ne. Dobrý. S tím Sionem si poradíme. Snad. On to popravdě docela špatně. Nebo ne, já jsem toho srál, nemůžeme to tady svádět na Udira, který to nepokazil. Nebo nedá se říct, že to jen zahrál nějakou, že no, ale už to začíná. Nedá se říct, že to zahrál ani nějak úžasně, jo, protože nepředvedl popravdě vůbec nic. No. Ježiši Kriste, ty vole. Nemám port, vy kreténi, to se nebudu úplně retardovaný. Chudáček nemá port, ty vole. Bacha na něj, do prdele, bacha. Aha, takže nám to stylnul. Nám to vážně stylnul, no to si děláš prdel ze mě. Jo, píči Katarina, fakt. Ne, nebudu nic psát. Úplně strašně, ale strašně moc to teď posral. To si děláš prdel, že mu to stylnul ty vole s Sion pasivkou. Jako, dámy a pánové, s tím já hraju úplně pořád, jo, s takovýma kokotama, prostě, proč? Wow. Sion, víš, co jediný mi je líto? Že mě nesundáš. Ne. Ne. Má docela dost armoru. Wow. Chance, you stupid dighead. Tak jo.
Máme toho trotla. Jak jsem říkal, vůbec neví, prostě Sion je tak strašně nemobilní čemp, i mobilní, když to chci říct úplně bez chyby, že je to úplně strašný, jo, protože prostě on nedokáže udělat nic prostě proti mě. A ještě jako když prostě wow. Prostě proti tomu nemůžu udělat nic ani když to pingujou, protože se tam rozeběhne ze čtvrtky mapy a doběhne tam prostě. Prdele. Každopádně, když ten Sion ještě se naportí na miniona, který... Aha, ale zase to udělal. Oh. Sione, chceš říct takovou zajímavou věc? Jsi úplný debil. Wow. Ty vole, teď jsem ochutnast. Mají vůbec zvonit junglera? Jo, Mike Sinza asi má. Wow. Ty vole, dal od něj. Tak jo, tak ty kretén. Tak pojď. A do prdele. Hmm. Okay. Nemá smysl, že se tady hrát kvůli sračkám totálně, protože jsou to idioti, kteří nedokážou pingovat, jako... Jako... Prostě ten Sion je úplně v prdeli na té topce a oni prostě nedokážou vypingovat. Jim ještě při tom pingu to celou dobu, jo, když je no dobrý, tak ten náš tohle prohrajeme tuhle hru. Každopádně chtěl jsem si zahrát Renektora, takže tuhle tu hru přidám. Wow, ty vole, ta damage. Díky. Musíme sundat toho retardovaného kreténa, to je fakt naprosto jízdný. Nechoď tam, ty vole, jsi úplně dependent. Ty vole, ty vole, ty vole. Já to přežiju.
Holy shit, teď jsem to zahrál úplně takový masterpiece, ty vole, úplně, jo, teď jsem to ale mega moc seká, dámy a pánové. To vůbec není dobrý. Ne, pryč. Dobrý, on je úplně dementní. Pak běž farmy trošku. Dobrý, tak teď jsme je totálně zničili. Totálně zničili. Jste viděli už ten nový Black Cleaver? Nemůžu mluvit. Úplně nádhera, tyjo. Líbí se mi, jak vypadá. Líbí se mi, jak vypadá. Teda vůbec jsem ho ještě nekoupal, protože jsem od té doby, co byl poslední patch, hrál jenom včera. Jako v pátek. Teda ve čtvrtek. Pátek je dneska. Aha, dobrý, tak já mám prej duotopku. Fajn. Sranda. Shit, já mám úplně strašný lagy. A to hraju i s lagama, ty kretény, co umíš ty, vole. A ty svý posraný slovy. Já jsem to fakt takhle strašně posral, jo. Ty to mě děláš srandu asi. Má 121 armoru, to je slabý. Nic moc. Ne! Ne! Já to umřu. Já jsem debil. Já jsem takový strašný kretén. Proč jsem to dělal? No skvělý, takže ten kreten prostě teď ze mě má kill z toho, že já jsem úplný debil, ty vole. Proč nemůžu umřít normálně a ne na to, na svůj demenci, tyjo, proč? No, aspoň jsem nepoužil tyjo ten. Uh, wow. Tak pojď, tady. Můžeš mi pomoct, ty krávo dementní. Ty vole! Easy, ty vole. Wow. No digging around. Holy fuck. To dala fakt na mě. Wow, ten Ignite. Ty vole!
No super, vele, a přiběhne medvídek. Já. Can you fucking kill this fucking nasty dickhead? Vole, pozor, pozor! Fakt, co se to rozjíždí, tyjo, já jdu asi na top, tam je klid. Kupujeme Black River. Už máme ten Longsword. Máme už teď jednu velkou část. Don't give a shit, ty vole. Už je na cestě. Jako nevím, jestli jim to dochází, ale já potřebuju farmit, jo, protože oni mě nenechají farmit. Celou hru jim tam musím pomáhat. Ty vole, tak jako jděte do prdele, fakt, já tam... I'm coming but for you. Tonight. Ne. Super, takže mě tady zabíjejí sranej taret, oni mě skoro nehitujou, to fakt není možné. Ne! Jsem dole. Cože? What the fuck? Já to přežiju možná. Já to možná přežiju, mami. Mami! GG ty vole, what the fuck guys? Kurva. Oh man, děkuju moc za dobrou hru našemu týmu, který to totálně sál, ale stejně jsme to nakonec vyhráli. Byli jsme lepší, ani nevím teda jak je to možný, ten Sion byl fakt špatný. Ty vole, ale to bylo dobrý. No, bylo to sice teda 4v5, ale co se dá dělat. No, takže já vám děkuju za hru a zase někdy. Tak, čus.